Tak krásné dobré dopoledne, tady Jiří a Lucy. Ahoj, hezký den. Majkusovi. Vítáme vás u pokračování tohohle živého vysílání. A včera jsme si povídali na téma, jak změnit svoji karmu. Byla to část jedna a dneska nás čeká pokračování, jak jsme slibovali v tom včerejším videu, že budeme pokračovat v tom tématu, protože jsme vyhodnotili, že to téma je hluboké a že chceme na nějaké ještě dotazy zodpovědět. A povíme si teda dneska o tom, nebo udělám takovou krátkou rekapitulaci toho včerejšího vysílání. Říkali jsme si, pro ty, co z vás jste neviděli, tak naleznete ten první díl na Facebooku nebo také na YouTube stránce a harmonického vztahu, nebo na YouTube kanále harmonického vztahu, tam naleznete ten první díl. Říkali jsme si teda o tom, co je vlastně karma, jakým způsobem ovlivňuje a bavili jsme se o úrovni karmy náš mindset, naše přemýšlení. A řekli jsme si, co všechno ovlivňuje náš mindset, naše myšlenkové vzorce. A řekli jsme si nějaké příklady z našeho života, co s tím můžeme dělat. A v tomhle pokračování si řekneme teda, jak můžeme změnit ten svůj mindset, jak můžeme pracovat se svými myšlenkami, které nakonec tvoří naši realitu. A řekneme si také, Lucy řekne něco o svým příběhu s meditacema. A řekneme si něco ještě o té karmě. Teďka nevím přesně z hlavy, ale vím, že mi to naskočí v průběhu toho živého vysílání. A chceš teda teďka ty dotazy na začátek? Nevím. Tak se k tomu dostaneme. V podstatě jsme se bavili na úrovni toho mindsetu, že abychom změnili svůj mindset, tak jsem vám dával takové krátké cvičení, nebo jednoduché cvičení na to, jak změnit svoje myšlenky, že budete vlastně pozorovat, že každou hodinu si dáte časou míru, kdy vám zazvoní telefon, nebo pokud vám to neumožňuje třeba vaše povolání, zaměstnání, tak si to dá třeba po 3 hodinách, nebo minimálně aspoň 3x za den, reflektovat svoje myšlenky. Na co vlastně myslíte? Jestli ty myšlenky podporují tu vaši cestu, jestli to ty myšlenky podporují to, kam směřujete, anebo jestli jsou to spíš třeba negativní nějaký myšlenky, které vás vzdalují od těch vašich cílů. A v podstatě, abychom změnili v našem životě něco, nějaké různé oblasti, tak je potřeba změnit naše přemýšlení, to naši karmu, ten mindset, naše vědomí. A ta karma se projevuje v různých oblastech našeho života. Je karma na peníze, karma na vztahy, karma na naše tělo a tak dále, na rodinu. A schválně se zeptejte sami sebe, jak je to už dlouho, co jste se rozhodli, že ve svém životě chcete něco změnit. Jak už je to dlouho, co jste si řekli, že byste chtěli lepší vztahy v rodině nebo třeba s partnerem, že byste chtěli mít jako bohatý, hluboký sexuální život? Jak je to dlouho, co jste se rozhodli, co jste si řekli, že byste chtěli lepší finanční situaci? Abyste třeba chtěli dělat práci, co vás baví, že byste chtěli mít více peněz, abyste mohli financovat svoje záliby, živit svoji rodinu a tak dále? Že jak už je dlouho, co jste se rozhodli ve svém životě něco změnit? A možná jste přečetli spoustu knih, podívali se na spoustu videí, navštívili různý semináře a možná máte zkušenost, že třeba zas tak velká změna nepřišla. Že se třeba něco začalo trochu měnit a pak vlastně, protože ta karma je vlastně hrozně silná energie, která ovládá náš život. A to myšlení je právě obrovsky taky silná energie, která ovládá náš život. A pokud nezměníme to svoje myšlení, tak se nic nezmění. Že možná máte zkušenost, že jste udělali pár kroků, že teda k tomu lepšímu životu a pak vás to třeba stáhlo zpátky. Tak to je právě kvůli tomu, že se nezměnila ta karma, nezměnilo se to naše myšlení. Uh-huh. Já mám k tomu jeden bod, který už mě vyskočil včera. Když si něco zvolíme, něco, co chceme, tak už jste často slyšeli, že názor nebo myšlenku, že nás vesmír potom zkouší, jak jsme vytrvalí, jestli dokážeme jako dělat to, co jsme chtěli. Já mám trošku k tomu výhrady. Nemyslím si, že nás vlastně vesmír zkouší, jestli to dodržíme nebo ne. Ale ve skutečnosti nám vesmír, vždycky když si něco řekneme, že chceme, tak nám to začne dávat. A kdy? A to hned. A takový ty, jak se začne všechno bořit a všechno začne nevycházet, tak ve skutečnosti není test, abyste to navzdory tomu zvládli. Ale to se děje to, že se začne bořit ten váš život, začne se bořit, si něco nějak naplánujete, ale ještě podle těch starých myšlenek, podle těch starých vzorců. A ten život vám říká, ne, t-
tady má už nepůjdeš, to je to starý přesvědčení. A ty starý přesvědčení vlastně začnou ven vyplouvat. Takže když si já zvolím nějaký nový něco, co chci v životě, a teď to ještě nemám, ale chci to. A řeknu si, jo, tohle to chci a teď zatím půjdu. Jo. A okamžitě to začne přicházet. Vždycky nám ten život začne dávat to, co jsme chtěli. Ale problém je to, že ty karamboly a to všechno, co se začne dít, ty katastrofy, jsou přesně ty naše vyskakující přesvědčení, díky kterým vlastně jsme předtím doteď neměli to, co jsme chtěli. Takže nás život nutí vlastně změnit to přesvědčení, změnit to myšlení. A to, že to nejde už tím starým způsobem, znamená, že nás život vede novým způsobem a novýma cestama a těma cestama, kterýma vlastně můžeme dojít k tomu, co chceme. Takže takový to jako buď vytrvalej a když si něco dáš a prostě musíš jít tvrdě za tím, co chceš. A prostě naplánuješ si to tou hlavou, že to bude takhle, takhle, takhle. Ne, když se to začne kazit, tak to není o tom přestat úplně a vrátit se zpět, tak vlastně já nemůžu chtít to, co jsem chtěla, protože se to začne bořit, ale je to o tom, tyjo, tak mně se to teďka úplně boří, protože já už ten úspěch, ten, nebo ať už v jakékoliv oblasti, to, co chci, nepostavím vlastně na základě toho, co jsem si jako myslela v minulosti, protože kdybych to dokázala, tak už to mám dávno, to, co chci, že jo? Takže to není o tom, o té vytrvalosti, jakože nás život zkouší, ne, je to o tom, on nás nezkouší, on nám dává hned to, co my chceme a my musíme změnit to přesvědčení tady v hlavě, tu minulost, tu karmu vlastně. A musíme ty věci začít vidět jinak, než doteď. Takže musíme být hrozně pozorní k tomu, co se děje a kam nás život vede. A on nás právě vede už k tomu, co jsme chtěli. Když to říkáš, tak vlastně ten život nám dá do cesty, už to, co jakoby začne nám dávat ty první náznaky, ty první kroky, že se tam začne přicházet to, co chceme. A my třeba jako do toho narazíme, nebo začne se to bořit, no ale my nemůžeme k tomu, co nám život dává, přistupovat právě s tím stejným myšlením, že jo? My musíme změnit svoji perspektivu, musíme změnit svůj mindset, dívat se na to jinak. Prostě, aby ty naše myšlenkové pochody byly jiný, protože pokud jste si třeba dali otázku v průběhu, pokud jste si zodpověděli na tu otázku, kterou jsem dával, jak je to dlouho, co jste chtěli ve svém životě něco změnit a vlastně pořád extra se nic nemění, tak doporučuji si tu otázku fakt položit, možná to bude bolestivý zjistit, ale je důležité si to uvědomit, že já jsem to měl dlouho taky, že vlastně jsem si myslel, že když si mám v životě nějaký, že něco chci ve svém životě, takže to ke mně přijde, ale já vlastně zůstanu stejnej. Já se jako nemusím změnit, že vlastně začnu akorát víc vydělávat peněz, potkám, že jo, tu skvělou partnerku, budu mít skvělý vztah, úžasný sexuální život, že jo, budu mít prostě peníze, práce mě bude bavit, skvělou rodinu a že to přijde tím, že si to třeba jako vizualizuju pomocí meditací, vedených meditací, pomocí různých cvičení a všech různých tady těch věcí, ale že já vlastně budu pořád stejnej. A tohle... Já ti jenom doplním krátce, že je to vlastně o tom, že si často myslíme, že musíme jenom zvýšit úsilí, víc úsilí dát do toho, co děláme, jo? Že nám nedojde, že musíme změnit to, co děláme, nějak dělat to nějak jinak, ale že si myslíme, že teď musíme dát jenom víc úsilí, víc pracovat, ale stejně jak doteď vlastně, jenom toho musíme dělat víc. No, pokračuji. A nefunguje to, že jo? Do určité míry se něco změní, ale ne v té míře, jaké ve skutečnosti chceme. A takže my se musíme změnit, my musíme změnit naše vědomí, musíme prostě o těch věcech úplně jinak přemýšlet, o vztazích, o penězích, o práci, o svém životě, o spiritualitě, o svém tělu, všechno. A to, že se držíme jako těch zajetých vzorců, té vlastní karmy, kterou vlastně máme, na základě těch věcí, co jsme si říkali včera v tom videu, na základě naší rodiny, na základě našich předků, té generace, do které jsme se narodili, na základě třeba postavení planet při našem narození, že jo, tak to všechno ovlivňuje to, kde žijeme, s kým se stýkáme, to všechno ovlivňuje naše přemýšlení a my musíme to přemýšlení změnit. A je taková past trošku vůbec toho takového vědomého života, kdy si říkáme, jakoby já se nechci změnit, já chci být, jakoby, být sám sebou.
být jakoby více sám sebou. A bohužel to je taková trochu past, že si pak myslíme, že se jako, že když se změníme, že to nejsme už my. Jo, a ono je to taková trošku, v oboje vlastně je pravda, že je to o tom být víc sám sebou, víc se oprostit od těch svých jakoby myšlenkových vzorců a tak dále, ale zároveň já se musím změnit, já musím vyrůst a ten skutečný růst znamená, jakože se, jak to říct, že prostě změním to myšlení, že už nejsou ten stejný člověk, jako jsem byl včera. To, jestli rostete, jestli se vám mění karma, jestli prostě se ve vašem životě něco bude měnit, znamená, jestli jste jiný člověk, než jste byli včera. Přemýšlíte o těch věcech jinak. Co se změnilo? K tomu jde potom ty změny v tom vnějším světě. Mm-hmm. A včera jsme říkali, že taky řekneme, jak vlastně mění ty přesvědčení. A tak jak já vám povím o tom, jakým způsobem to dělám já. A třeba když se mně děje momentálně něco, co nechci, a jsou v nějaké situaci, ve které nechci být, nebo chtěla bych, aby to bylo jinak, ale není to jinak, protože se nějak chovám v té situaci, nějak na to nahlížím, něco si o tom myslím, takže teď je to takový, jaký to je. A třeba budu mluvit o penězích, o finanční situaci, tak si řeknu, tyjo, jsou nějaké situace, prožívám nějaké emoce, když se mě to dělo, jako v dětství, jestli jsem prožívala ten samý vzorec, třeba už s rodičema. A často finance jsou odrazem toho, jak se k nám chovali rodiče v dětství, nebo jak se rodiče chovali k sobě navzájem a otiskli do nás vzorec ohledně toho, jak se chováme k penězím, jaký emoce máme k penězím, co jsou peníze a tak dále. A to přesvědčení, které jsem si tam vytvořila, je na základě toho, že jsem neměla dostatek informací o té situaci, co se tam dělo. Viděla jsem to z nějakého zorného úhlu, ale omezeného, a neviděla jsem všechny ty informace. A na základě toho omezeného pohledu jsem si vytvořila nějaké přesvědčení. Takže se vrátím do minulosti a začnu si říkat, co je tam to, co jsem jako dítě neviděla, protože děti to často vidí prostě z toho omezeného úhlu, neumí to prostě vyhodnocovat hlavou, a takže vidí to, co je, a nedokážou domyslet ještě si třeba o rodičích, no mamka třeba se mnou nedokáže komunikovat to, co má v sobě, takže mě řekne jenom omezený množství informací, že jo, nebo taťka. Takže jsme si vytvořili nějaký přesvědčení. Takže já se dívám na to teďka zpětně. Co v té situaci, když najdu tu podobnou, to, co prožívám teď, tak co jsem v té situaci tenkrát neviděla? Co jsem tam potřebovala vidět, aby to bylo jinak? A často je to třeba jenom o tom změnit, třeba změnit komunikaci, že si ty lidi v té situaci neřekli to, co potřebovali, a došlo tam k nějakému nedorozumění. A to nedorozumění právě vytvořilo, ten nedostatek komunikace vytvořilo to přesvědčení. Takže když se vrátím a vidím, je třeba ta moje mamka vlastně si myslela tohle, prožívala tohle, ale já jsem to neviděla a vztáhla jsem si to k sobě. Takže to vůbec nebylo o mně, ale bylo to o tom, že ona něco prožívala, nebo můj otec něco prožíval, a nemělo to souvislost se mnou. A pak si řeknu, no dobrý, a tak co bych potřebovala? Takže dneska, abych to změnila, nebo tenkrát bych to změnila, tak by bylo třeba, aby mě taťka řekl, co třeba se děje ohledně té situace, co prožívá. Potřebovala bych mu říct, co já prožívám, aby jsme pak našli řešení té situace, nějaký lepší. No, takže když to v té minulosti uvidím, tak ten vzorec jenom to, co mě chybělo tam, přenesu do té situace, to, co prožívám dneska. A většinou opravdu jde k tomu, že třeba jenom s někým něco málo komunikuju, že tam dochází k nedorozumění, že si tím potvrzuju vlastně to svoje vlastní přesvědčení, které si nesu z toho dětství, a o ničem jiným to není. Takže je to o tom vrátit se, najít to, co tam bylo špatně, vidět, co bych potřebovala, aby se ta situace tenkrát změnila, a přenést to, co jsem tam tenkrát potřebovala, do té přítomnosti a začít se tak chovat dneska. Můžu vám říct třeba příklad z mýho života, že co se týče třeba finanční situace, že já jsem to měl tak, že
Když člověk je zaměstnaný, tak dostává nějakou mzdu a vlastně to neřeší. Maximálně si stěžuje, že by chtěl dostávat víc, ale ta mzda prostě chodí a člověk si myslí, jak je hrozně jako finančně v pohodě, jako že to má jako ty peníze v pořádku a umí to prostě si má hospodařit a tak dále. A když začnete podnikat, tak tak co se stalo u mě asi před 8 lety, tak něco takového, no. Tak zjistíte, že vlastně v tom podnikání to funguje tak, že vám nikdo negarantuje nějakou mzdu nebo určitý objem peněz, který dostanete každý měsíc. Musíte si to zařídit jako sami. No a tam se začalo objevovat jakoby moje karma s penězma, že jo, moje přesvědčení, moje mindset, že já vlastně, tak jak furt jsem si říkal, měl bych si nějak udělat nějaký plán na ty finance, jak s nima teda hospodařit a tak dále. A furt mě to tak jako nešlo, že jo. Uvědomil jsem si, že já vlastně ale nevím, s čím můžu jako počítat každý měsíc. Protože když jsem dělal obchod, tak to bylo na základě toho, že uzavřete nějaký obchod s klientama a dostanete nějakou provizi, že jo. Ale teďka já jsem nevěděl přesně, s čím můžu počítat, že jo. Jednou to bylo víc, po druhý míň, někdy byly období třeba prázdní, to třeba bylo horší. A teďka vlastně jsem nevěděl, jak k tomu přistoupit, když vlastně nemám tu pravidelnou částku, takže nevím, jak mám s tím hospodařit. No a když jsem vlastně použil, že jo, to, co říkala Lucy, tu metodu, že jo, tak jsem vlastně se vrátil, přemýšlel jsem teda, kde se mi to stalo, dělo tohle v dětství, že jo. Uvědomil jsem si, že stejně to bylo, když jsem byl dítě s kapesným, že jsem vlastně dostával kapesný tak jako jednou 50 korun, jednou 20 na zmrzlinu, tady pak 100, tady pak jako něco, a že vlastně jsem zjistil, to byla stejná emoce, kterou jsem měl, že vlastně já nevím vůbec jako kolik dostanu v tom dětství, když jsem byl dítě. Jo, s čím můžu vlastně počítat. Pak samozřejmě, ale mě bylo vyčítáno, že s tím neumím hospodařit. Ale já jsem vlastně nevěděl, jako s čím mám počítat, protože dostanu po každý to podle nálady, jak se třeba moje máma cítila, jak prostě byla buď šťastná nebo nešťastná, jaký měla ona emoce s tím, jestli má nebo nemá peníze, protože mi dala podle toho, jak se ona cítila, a já jsem vlastně nevěděl s tím počítat. Samozřejmě, když pak převezmu tu, že to byla tak její karma na ty peníze, tak jsem mu převzal jakoby já, jako to dítě, že jo. Takže já vlastně nevím, s čím mám počítat. Proto třeba ona měla problém s podnikáním, že vlastně nemohla moc podnikat, protože měla strach z toho, že neví právě, co bude. A říkal jsem si teda, OK, tak co s tím můžu teda udělat, když si uvědomuju, že to je tohle. A vy si můžete najít v tom jakoby svoje věci, ať už to se týká vztahu, dostaneme se k tomu i v tom dotazu, nějakým konkrétním příkladu, takže budete mít ještě jiný úhel pohledu třeba. Ale vlastně jsem si řekl, tak co bych teda vlastně potřeboval jako dítě, aby to bylo jinak. No, potřeboval bych začít komunikovat s mojí mámou, kolik teda vlastně budu mít to kapesný. Budu dostat pravidelně, s čím můžu zhruba počítat, abych věděl, co si můžu koupit, co si třeba můžu spořit a tak dále. No a teď vlastně, co s tím, že toto bych chtěl jinak, když jsem byl dítě, tak co s tím můžu udělat teďka? Vzít to do té budoucnosti, jak jsi říkala? Do přítomnosti. Do přítomnosti, co s tím můžu udělat teď? No, tak já nejsem zaměstnaný, že bych přišel za šéfem a řekl, hele, potřeboval bych tyhle peníze, nebo něco takového. Takže pro mě to teďka znamená, no, dát vesmíru životu si prostě požádat, vlastně kolik potřebuju, vlastně kolik chci mít nějaký měsíční obrat, kolik chce mít prostě příjem a tak dále. A to je to, co můžu udělat teď, aby se věci začaly měnit. Abych začal o těch věcech přemýšlet jiným způsobem. Takže to je jeden ze způsobů, jak vlastně můžete jednoduše začít něco měnit s tou vaší karmou, s vaším mindsetem. Jo, že se prostě podíváte do té minulosti, co tam bylo jinak a co s tím můžu udělat teď. Jak se můžu teďka začít chovat jinak, jak můžu o tom teďka začít jinak přemýšlet. Vůbec obecně vidíte ještě nahoře odkaz vedené meditace, jsem dělal, to bude potom pokračování zítra ještě, vám budu sdílet s váma více hlubší třeba pochopení toho, co je ve vedených meditacích, o síle zvuku, o vizualizaci, o těch různých technikách, kterých v těch programech jako jsou, protože náš mindset přemýšlení můžeme měnit různými způsoby. Tohle je jedna z těch metod, je to velice ale jednoduchý, ale účinný. A pak jsou ve vedených meditacích právě vizualizace, jak jsem říkal, síla zvuku a tak dále. Takže vám doporučuju, pokud jste ještě nestoupili do nějakých programů, nebo pokud chcete přikoupit nějaké, tak můžete nahoře na tom odkaze. Ještě tam jsou právě nějaká volná místa, kde máte možnost s tou slevou získat ty programy. Abyste měli třeba už zítra větší pochopení tu vlastní zkušenost s tím nějakým prožitkem, který jste měli ve vedené meditaci. Že to je důležitý, že to hlubší pochopení pomáhá pak pokračovat na té naší cestě. Vytáhnu ten telefon, no, pak na ty dotazy potom. Podrží se zatím. Aha.
Chceš něco říct zatím? Ne, já jsem už myslela taky na ty dotazy. Jo. Takže my se vrátíme, jak jsme říkali, k těm dotazům. Čekaj, to tvoje heslo. Byl tam jeden dotaz právě ohledně její peněz, tak určitě to odpovíme. Paní se ptala, co dělat, když je na mateřské, nebo možná ne, ale vydělává nějakou, nějakou menší sumu peněz než přítel. Má dvě děti, ale ty děti nejsou jeho, cítí se jako zlatokopka, neví, co má dělat, aby komunikovala, nebo aby dosáhla třeba toho, že se nějak víc podělijou s přítelem. A takže co s tím... Tady. Jo. Co s tím dělat? To je otázka. Chtěla bych se zeptat, přeskočíme tyhle věty, jak reagovat, když přítel vydělává třeba 35 tisíc a na domácnost vám dá někdy 7 tisíc, někdy 8, a aby si člověk nepřipadal jako zlatokopka, tak to tak nechá a do rodiny investuje víceméně peníze, které vydělá, nebo dostane on sám. Nevím si rady a vlastně ani neumím se nějak ozvat. Asi si mnoho lidí řekne, že to musí stačit, abych si vysvětlila, mám dvě děti doma, nájem s elektřinou je 10 tisíc. Moc mi nezbývá a mám v hlavě jen to, že přítel není otec mých dětí, ale pere se to ve mně. Mm-hmm. Tak já bych asi v první řadě třeba se vrátila k té zlatokopce. To je jedno přesvědčení o sobě, co máme, a často to žení, to není jenom tady u paní jméno, jaký bylo? Ne? Jo, to jsem zapomněla. Že to máme často, ty ženy, a je to taková... Mirča. Je to taková kulturní věc. Dneska je to hodně ty zlatokopky, že jo, ty ženský, co jdou po penězích. A už se toho tak moc bojíme všechny ženy, že radši nic potom chlapovi nechceme, protože cokoliv bychom mohli chtít, nebo o cokoliv bychom mohli požádat, tak je to vlastně, že jsme zlatokopky, že jo. No, jenže se dostáváme do toho extrému, když si zase nemůžeme říct, dá se říct vůbec o nic, protože jakýkoliv, cokoliv by se dalo říct, nebo já bych se cítila, že jsem ta zlatokopka, že jo. Akorát se dostávám přesně do toho extrému, že pak už nejsem schopná třeba i něco zvládat, jo, že je to na úkor mě a je to o tom, si uvědomit, hele, tak zlatokopka, dobrý, tak nechci být zlatokopka, ale co kdyby ta nějaká moje část, ta zlatokopka ve mně, na co já bych ji potřebovala, k čemu by byla dobrá, kdybych přijala tu zlatokopku v sobě. A je to o tom, na co by mohla tak být dobrá, že jo? No třeba na to, že nemusíte zvládat všechno sama. Že určitě část pozitivní té zlatokopky, to, co by vám přinesla, je, že to nemusíte zvládat sama. Takže to není o tom extrému zase chtít po chlapovi prachy a hledat chlapa kvůli penězům, o tom to vůbec není. Ale přijmout tu část, tu zlatokopku a vidět, v čem vám může pomoct, co vám může přinést. A přinese právě to, že na to nemusíte být sama, jo? A druhá věc je, jak jsme vykládali vlastně o tom vrátit se do toho dětství, tak stoprocentně, když se vrátíte do toho dětství, jak hospodařili vaši s financema, nebo jak se chovali k vám, třeba jak vykládal tady Jirka, tak je to o tom vidět, vrátit se tam a vidět, co jsem tam neviděla. Možná jsem právě nezdílela s rodičema to, že mě něco trápí, že na něco třeba nemám peníze a nevím, jak to mám vyřešit. Mě to třeba v dětství dělo hodně tohle taky s otcem, že třeba si stěžoval, že furt po něm jsou někdo peníze a tak dále, a teď já jsem potřeba zaplatit třeba něco do školy, ale neříkala jsem to a byla se mnou stále ve stresu, aby zase nezačal nadávat, že všichni jsou furt jenom prachy a že to hrozný, že jo, já bych se cítila hrozně, takže vlastně furt jsem se to nějak tak snažila zvládnout sama. Vlastně jsem byla paralyzovaná, nedělala jsem nic, protože jsem vlastně nevěděla, co mám dělat. A vidím, že třeba Mirča je v podobné situaci, že už to jako těžko zvládá, a je to o tom s tím druhým komunikovat tu situaci, ale ne komunikovat to, hele, dej mi peníze prostě, ale říct třeba, jak to mám, že se cítím v té situaci takhle, že už to třeba nezvládám, a vidět ty důsledky, které se mně dějou
kvůli tomu, že si třeba neřeknu, jak se cítím a že ten druhý člověk to třeba jenom neví, že se tak cítíte, ten partner, takže vlastně ani na to nemůže nějak moc reagovat, jo. A pravděpodobně se stane, když tomu partnerovi řeknete, jak se cítíte, že už to třeba nezvládáte a nebo že se aj cítíte, že jakože se pak necítíte jako žena s ním, protože vám třeba nepomáhá tak, jak byste potřebovala, že jo, já na vaší to situaci, ve vaší situaci bych se cítila, že je to hrozně nefér, že on má vlastně peníze jenom pro sebe a o tu rodinu se musím jako starat já, že jo, o to všechno, i když jsou to moje děti, ale ten partner ty děti a tu rodinu a mě přijal se vším všudy. On pokud s váma chodí, pokud s váma žije, což žije, že jo, tak nejde to, že přijme jenom nějakou vaši část, jenom jako vás, jo. To je další vlastně taková zkratka v hlavě, co si myslíme, že vlastně jsou to moje děti, takže že vlastně to si tak nějak budu řešit jako bokem, ale ono to vlastně nejde, protože ten partner mě musí buď přijmout se vším všudy a musí vědět, že se mnou jsou i nějaký životní okolnosti a já je potřebuju nějak řešit a když jsi tady ty, tak je potřebujeme řešit nějak spolu, i když to nejsou tvoje děti, tak ale já jsem v nějaké situaci, mám nějaké okolnosti životní, mám nějaký svůj příběh a ty mě musíš vzít se vším všudy a nějak na to reagovat, protože jinak se v tom vlastně nedá žít, jo, vy se musíte furt něco snažit někde bokem, jako, že tohle vlastně není, ty děti nejsou toho partnera, tak vlastně on je nemusí řešit, jo? Ale vy se dostáváte do situace, kdy musíte nějak bokem si tak řešit ty děti, protože to není jeho starost, že jo? A co teď? A takhle se prostě nedá žít, takže je to o tom, já jsem kompletní balíček se vším všudy a nechci jet nějak na tvůj úkor, ale musíme se nějak jako třeba domluvit, protože já už to prostě takhle nezvládám a necítím se dobře. A ono to hlavně nabourává ten vztah, jo? Já mluvíme zase z vlastní zkušenosti, no. Že jo? Lucy má Marečka, říkáme mu Mája, ono to zní nějak holka, jo, tak říkáme mu Mája, ale jméne Marek prostě, Marek, no. Marek, no. První syn. První, z prvního manželství. A my jsme se potkali, že jo, před 4 a něco lety už. A já jsem samozřejmě měl tohle stejně, že jo. Vlastně udělal jsem to, že jsem chtěl jako Lucku, ale dítě vlastně jako, ještě k tomu to bylo třeba podpořený tím, že vlastně žil předtím u otce. Takže vlastně Marek jezdil semka za náma na víkendy a třeba někdy za 14, jednu za 14 dní, protože to nebyl v Brně. A já jsem vlastně jakoby jednu dobu přijal to, že vlastně jako já chci tebe, ale to tvý dítě vlastně jako... Nechci, ještě, to si nechci. Zaříct sama. Ještě pamatuju, jsme spolu chodili týden nebo 10 dní, tak když přijel Marek k tobě, tak já jsem vlastně měl víkend jako sám, že vlastně vás teda jako nechám jako spolu, jo. To si zaříct sama, jako. To si zaříct sama, jo. No a samozřejmě to vytvářelo velký jako problémy v našem vztahu, protože to prostě nelze jako nepřijmout, to prostě nelze jako, jako říct si, hele, prostě my jsme jako rodina jako celek už, jo, už to není, že jakoby to jsou, nebo že bych měl třeba ještě já svoje děti z nějakého předchozího vztahu a to jsou moje děti, to jsou tvoje děti, starejme se o ně každý sám a... Jako nám by to moc nefungovalo asi, jo, protože když spolu žijeme, tak prostě se to hrozně všechno ovlivňuje, to je takový jeden velký ekosystém a už to prostě nelze jako rozdělit, jako to je jako tvoje dítě, to je moje dítě. Takže je to o tom vlastně to začít komunikovat s tím mužem, vlastně jako hele, jak to teda vlastně vnímáš ty, jak to vnímám já, co já potřebuju a začít to jako otevřít. Je tam potřeba komunikace. Aha. Tak jak pravděpodobně chyběla ta komunikace, jak jsi říkala, když se vrátí do dětství, tam chyběla nějaká komunikace. Přesně, přesně, no. Je to prostě jeden velký balík a musíme se přijmout jako se vším všudy, aby jsme mohli na něčem pracovat, protože, jak říkal Jirka, nám se to dělo taky a pak to třeba nabourávalo hrozně moc naši práci, protože spolu aj pracujeme. A teď Jirka jako... já chci jít pracovat, že jo, a co ty? A teď já jsem měla v hlavě, že jo, ježiš, ale já tady mám to dítě, že jo, a teď ono třeba něco potřebuje, jak to mám vyřešit, že jo, protože když jsem hnedka nešla, tak Jirka, no tobě se nechce pracovat, že jo, no ty jsi hrozná, to musím všechno já sám udělat, že jo, a teď já v hlavě paralýzu, jako, co mám dělat, já vlastně bych měla pracovat, ten po mě chce pracovat, a teď vidím, že moje dítě taky něco potřebuje, a vlastně jsem byla úplně jako
A nedělala jsem nic, protože jsem byla prostě paralyzovaná a nedokázala jsem se rozhodnout, protože jsem třeba nekomunikovala s Jirkou, že hele, podí, ono to fakt nejde, jako, že ten má je můj, prostě já, mě trápí tohle, a teďka vidím, že něco potřebuje, ale chci i pracovat a nevím, jak to mám udělat, třeba bez tebe, jakože teď jsi v té situaci i ty, takže se musíme nějak dohodnout, jo. A musíme na tom pracovat spolu, musíme prostě plánovat třeba se vším všudy, jo, že třeba Jirka si pak plánoval hodně jako práci jenom a do těch plánů nezapadali, my jsme o tom jenom videu mluvili teďka, nezahrnul vlastně i ty třeba děti a, tak, a věci další, co se netýkají práce, jenže ty věci samozřejmě se nedají jako odstrčit, to dítě neodstrčíte, že jo, a prostě až budu mít čas, tak prostě přijď. Ne, ono vám ten plán nabourá, protože jste s ním prostě v tom plánu nepočítali, že jo? Ta žena vám ten plán nabourá, protože jste s ní prostě nepočítali, jo? Takže je to o tom vzít to prostě jako balíček a s tím se vším všudy prostě plánovat. I ty peníze, jo? Se vším. A ještě bych řekl, pak ten druhý aspekt toho celé té situace je, že určitě jedna vaše část jako touží potom být samostatná, jako v tom, že dokážete mít to sebevědomí, že dokážete ty peníze jako sehnat jako sama, nebo vydělat způsobem, dokonce způsobem ještě, který vás jako bude bavit, že jo, že to nebude jenom jako, že musím teda někde sehnat peníze, takže je to o tom, možná je to příležitost i k tomuhle, začít jako přemýšlet v tom, v té, o té nezávislosti ve smyslu, že se dokážu o sebe postarat sama. Protože ono něco jiného je, že já vím, že ten mužský a ženský vzorec do sebe krásně zapadá, že často my muži máme tendenci držet jako tu svou ženu na peníze právě, jo? Že my vlastně jako to téma zlatokopky, že jo, vlastně hlavně nemáme rádi ty zlatokopky, že jo, co chcou prachy, že jo, to říkají většinou chlapi, co nemají peníze, že by vlastně hrozně rádi se cítili, že dokážou tu rodinu zabezpečit, pak nemá problém nikdo se zlatokopkou. Samozřejmě zlatokopka ve vyhrocené roli, kde hledá jenom ty peníze, tak to je zase ten extrém, jo, ale celý ten vzorec. Takže je to vlastně o tom ta frustrace, že nedokážu vydělat peníze, tak vlastně hlavně po mě nechtějí peníze. Ale zároveň tam je, protože z té bolesti vychází pak ta touha jako vlastně ovládat tu ženu na ty peníze, že jo? Že vlastně držet ju, aby mě chtěla a že vlastně na mě musí být závislá. Protože když je to tak, že ta žena vlastně není, že třeba je na mateřské a nevydělává, mateřskou se třeba sama úplně nedokáže uživit, že by to, tak... ten muž má samozřejmě pozici takovou, kdy no, ta žena ode mě neodejde, že jo, protože mě potřebuje. A pak ta dynamika je úplně jiná, než když vaše, potom, pokud jste muž, když vaše žena, nebo když jste žena, si to představte, že, nebo pokud to tak třeba už máte, že vlastně jste nezávislá. A jak říkal Gary J. White, že má fuck you money, že prostě já tě nepotřebuju finančně, já se jako žena do sebe dokážu postarat, můžu ti říct, kvůli, já nepotřebuju tvoje peníze. Takže když ta žena má tuhle roli, kdy jako dokáže se o sebe a o svoje děti třeba, kdyby odešla, postarat sama, tak to mění celou dynamiku toho vztahu, protože ta žena si pak vybere vás, protože vás chce, protože s váma chce zůstat a pokud ne, tak odejde. Takže stejně, pokud je to o tom, že ten vztah je držený na těch penězích, tak stejně pravděpodobně sexuální život není úplně úžasný, protože ta dynamika je tam prostě poznat. Takže vlastně v mým zájmu jako muže je vlastně, aby moje žena byla finančně nezávislá, aby byla se mnou kvůli tomu, že chce být se mnou. Samozřejmě pro mě to znamená pak samozřejmě ukázat víc jako v tom vztahu, aby se mnou byla, že jo. To znamená jako už nebýt ten kretén, který jenom jako protože ví, že ta žena neodejde, protože na to nemá peníze a já se můžu chovat jak chcu. Že to znamená jako trošku zvednout standardy v tom vztahu. Takže to je, tam je to hodně schovaný. A no. U nás jen to není o tom jenom, hele, tak já budu teďka nezávislá, o tebe nic nepotřebuju. O tom to vůbec není. Jo, no. Je to o tom být nezávislá, ale přesto si od toho může nechat koupit něco, nechat se pozvat, když samozřejmě nám to chce ten muž dát. Tak... Je to zase ten extrém, jo? Že dneska ty nezávislý ženy a tak dále, že jo, já tě nepotřebuju. Není to pravda, já potřebuju, i když mám svoje peníze, tak stejně chci, aby mě Jirka něco koupil, že jo? Stejně chci, aby mě někam pozval, prostě aby se jako, aby o mě pečoval. I když si to můžu koupit sama, tak prostě toužím potom, aby se o mě staral, protože to, že se o mě stará, je pro mě výraz lásky, že jo, z jeho strany, protože to chce dělat.
A nejde o to, kolik já mám peněz, ale o to, že on to chce dělat. Ale to, že můžu být nezávislá a nebýt s ním kvůli tomu, jako a viset na něm, co mě jako dá, protože jinak nepřežiju, tak, tak to ne, no. Hmm. Pak, další dotaz můžem, že tady zajímalo by mě, jak zabránit ovlivnění karmy babičkou, když já jsem změnila ten styl zajeté karmy, aby moje děti byly šťastnější a veselější, ale bohužel. Preš, nebo proč, nebo protože, nebo nevím, co to znamená za slovo, prarodiče se to zas na moje děti vrací. Já doufám, že se mi podařilo změnit myšlenky od mojí mámy a doufám, že moje dcera bude mít už jinde jiné myšlenky, krásnější. Mm-hmm. Můžu na to teda? Jo, můžeš. Já jsem o tom včera přemýšlela, o tom dotazu. Je to hrozně dobrý dotaz. Jsou ráda, že na to můžu odpovědět. Ono je to často o tom, že my třeba víme, jak to bylo nepříjemné, když se k nám nějak rodiče chovali a máme ty svoje děti a chceme se k ním chovat nějak jinak, tak si zvolíme, že se k ním budeme chovat nějak jinak a je to skvělý, ale zapomenem k těm rodičům se otočit i k těm našim rodičům a začít se chovat jako dospělý člověk i směrem k ním. Jo, a to je ten problém, proč pak si stěžím na to, že ty rodiči se ale chovají furt stejně a aplikují to na ty naše děti kolem nás, protože my, když máme my ty děti a staráme se o ně my, tak se k ním chováme hezky, jo, ale nedokážeme je zajistit pak, aby to udělali rodiče, jo. A, ale je to o tom, vlastně ne postavit se rodičům ve smyslu jako s nima nějak bojovat, ale říct jako dospělá osoba, hele, já to potřebuju takhle a takhle a takhle, jo, protože já to vidím i u mých rodičů, že vlastně já se taky chovám ke svým dětem jinak, ale nemůžu se vlastně dál ke svým rodičům chovat jako z pozice toho dítěte a jim všechno jako přitakat, nebo i třeba jim zdoruju, ale pořád je to z pozice jako obrany a že jsou jako slabá, jo, a furt se bráním a tohle mi nedělejte a toto ne a to a prostě, a to je pořád z pozice sebeobrany a toho dítěte, kdy ten rodič nám způsobuje něco, co nechceme, jo, a takže se pak chráníme, jako snažíme se chránit ty děti, ale ve skutečnosti jsme takový dvě děti, jo, který se brání těm rodičům, takže je to o tom chovat se k těm našim dětem jinak, to je super, ale postavit se i do té vlastní síly a postavit se naopak těm svým rodičům a vrátit jim zpět, co tam nepatří. A když to změníte u sebe, aby se k vám tak nechovali, tak oni se přestanou tolik chovat i k těm dětem. Jo, takže to není o tom jenom se chovat hezky k těm mým dětem jako já, jako máma, ale musím se postavit i těm rodičům a říct prostě, co potřebuju, jak to bude a že OK, mami, já tě respektuju, ale prostě takhle a takhle to bude, protože já jsem teďka dospělá osoba a prostě takhle to potřebuju a takhle to musí být, takže se pojďme dohodnout, aby to vyhovovalo všem, ale pokud to nebude vyhovovat všem, tak budou problémy stejně tak dál. Hmm. Je to někdy takový to kontraproduktivní tomu, co slýcháváme, že jo, rodiče respektovat, být vděční a děkovat jim pořád a tak dále. A ono to nepopírá tuhle rovinu, jakože rodiče nás přivedli na svět a že naše máma je máma, táta je táta a i z toho karmického pohledu, že jo, jsme ty rodiče dostali nebo jsme si je vybrali třeba z nějakého důvodu, takže je tam třeba i nějaký vyšší smysl, který třeba nevidíme, jo, že o tom můžeme třeba ale jindy, nějaký náš úhel pohledu na tohle. Ale neznamená to, že samozřejmě je to ten bubák, jo, protože postavit se svýmu tátovi nebo svým mámě, z toho má taky strach. Že jo, protože tam všechno začne v tom nitru teďka začne bouřit to, jo, ty všechny ty věci za ten celý život. Ale je to jako potřeba. Je potřeba prostě se k ním otočit a začít jakoby se k ním stahovat jako dospělý člověk, protože oni nás pořád berou, ta tendence tam je, ten vzorec, že jo, brát nás jako pořád ty děti, co že jo, jsme byli malými miminami, že jo, pak těmi dětičkami, hodná holčička, hodný chlapeček. A oni nás tak jako prostě vidí, jo. A máme tendenci pak do toho skákat, do toho vzorce toho malýho dítěte, třeba i když jsme s nima. A je to vlastně hrozně nepříjemné to vidět, když třeba jakoby vidím, když nějaká žena je se svojí mámou a skočí do toho módu hodné holčičky, to je tak jako nepříjemný, jo. To je prostě až uchylný.
Když je dospělá, jo. A nejhorší je, když ta máma s tou dcerou pérujou tu malou holčičku, jako jo. Mm-hmm. Tak to je úplně hrozný. Tak to je karma na třetí. No. To je úplně tak, jako... Tak, no. Jo, takže je to o tom začít, prostě otočit se k rodičům a začít, a nikdy to není hned, jo. Někdy prostě tam je, já jsem taky musel dát asi najevo, jakoby dát hranice, hele, takhle ne, prostě. Já jsem dospělý člověk. A mám svoji rodinu, prostě tohle nejde. A dočasně to třeba nemusí být úplně jako jenom růžový, ale potřebujete to pro svoje emocionální zdraví a pro emocionální zdraví i vašich dětí. Jinak to bude pořád pokračovat a budou do toho zasahovat. Mm-hmm. Pak tam byl dotaz, jak je to u dvojčat. A včera ten dotaz, nevím, co to konkrétně znamená. A pokud to bylo mířený na to, že je třeba starší a mladší sourozenec a že se chováme k tomu staršímu třeba, že je ten zodpovědnej, tak jestli to bylo mířený na tohle s těma dvojčatama, tak každopádně i dvojčata se narodí každý třeba s nějakýma jinýma dispozicema a když uvidíme u jednoho nějaký chování, tak si ho třeba hnedka po tom jednom chování zařadíme do nějaké kolonky a toho druhého, ten se chová trošku jinak, tak si ho zase zařadíme do jiné kolonky, jo. Takže ono to funguje stejně, nemusí to být jenom tím věkem, ale tím, že prostě když se to dítě nějak zachová, tak si ho zařadíme do nějaké kolonky, že on je takovej a prostě jiný není. A už se k němu vlastně s tím předpokladem chováme a k tomu druhému se zase chováme s tím předpokladem, co projevilo to druhý dítě. Hmm. A funguje to vlastně úplně stejně. Takže tohle byla taková karma z toho reálního, denního, praktického pohledu, kdy jsme se bavili o těch jakoby, vzorcích v té realitě, jak se to projevuje, jak to funguje, co je potřeba někdy udělat, že je to opravdu o tom myšlení, o tom našem způsobu, jak o tom přemýšlíme. Takže pokud chcete ve svém životě něco změnit, musíte změnit svoji karmu a v tomhle případě to znamená hlavně ten mindset, to, co jsme přebrali od té naší generace, od našich rodičů, prarodičů, od těch našich předků, s čím jsme se narodili, s nějakýma předpokladama, s nějakou trajektorií, tak pokud, jak jsem říkal včera v tom videu, pokud s tím nic neuděláme, tak ta karma se naplní, ten osud se naplní, protože pojedeme, vidíte za nama, vidíte ty koleje, tu cestu, tak to je přesně ono, to je ta naše karma. My jako přijdeme na ten svět už s nějakýma jakoby dispozicema a pokud neuděláme s tím vědomě nic, tak vlastně pojedeme po té cestě, předem dané. A že ten karma se dá změnit a když změníme své vědomí, tak se změní, jako začne se ten život postupně měnit v těch různých oblastech. Mm-hmm. A ještě vás tu teda pozvat na zítřek, promiň, že jsem ti šlápl. Já jsem chtěla ještě jenom o té meditaci vlastně, jo, ještě jsem jaká řekla. Byla ta moje rodinná karma. Proč jsem nemohla meditovat. Včera jsem říkala, že vám dneska povím, proč jsem měla problém začít meditovat, i když jsem chtěla. Tak bylo to u mě zjištění, že vlastně u nás víc medituje, z nás dvou medituje víc Jirka, dělá víc ty programy, že jo, na meditace a mi se to jako líbilo, ale já jsem, už jsem to někde říkala i na webináři, že já moc ten meditátor jako nejsem, jo, ale zjistila jsem proč a že mi to v životě omezuje, protože pak nemůžu třeba využívat sílu těch meditací a bylo to proto, protože moje rodina, naše rodina karma je takový, že my jsme normální. My jsme taková ta rodina, kdy vlastně všichni pracují rukama, hodně pracují, jako pak třeba ušetří nějaký peníze, ale prostě není to nějaký žádný úspěch. Jediná vlastně teta, taťkova sestra udělala ve 40 letech vlastně titul inženýra a bylo to vlastně, že ona je jako výjimečná, ale jinak my jsme taková ta rodina, co vlastně jsou úplně normální, dělají úplně normální pozice, prostě když se dělá rukama, že babička zdravotní sestra, že jo, děda kuchař, prostě mamka administrativní pracovnice, jo, tam je to samozřejmě, tam je se taky, ale je to takový prostě běžný, žádný úspěch, nikdo prostě nějak neexceloval, takže my jsme ta normální rodina, jo. Žádní cvoci, nic prostě takovýho, že jo, já jsem ani pak měla problém, nesnášela jsem Přátelé, i když je teďka miluju, ten seriál, protože byli takový jako ulítli, jo, prostě cvoci, a to, no to my nejsme, jako my jsme úplně normální rodina, takže toto jako ne. Hmm. A vlastně i ty meditace jsou takový trošku jako nadpozemský, že jo, a já
ten osobní rozvoj beru víc té, to už jste si určitě všimli, z takové té reálné hmotné úrovně. Což je skvělý, protože mi to hrozně pomohlo, tady ta moje část, ta reálná, že všechny ty ezoterické pojmy jsem si potřebovala přeložit do toho normálního, reálného jazyka, co to ve skutečnosti a v realitě denní znamená. Takže mi to hrozně pomohlo, ale nemohla jsem tak dobře využívat právě třeba tu sílu meditací, jo, a víc takových těch jako ezoterických věcí, nebo takových těch, jak bych řekla, někdy magických, jako jo. A oni nějak fungují, ale nemohla jsem kvůli tomu, že vlastně já jsem ta normální, jo? A nebylo to, že bych Jirku odsuzovala, že on je divný, nebo to jsem tam neměla, ale prostě jsem měla, že on je takový, ale já ne, protože naše rodina je jako normální. Ale tohle jsem neměla vůbec na vědomé úrovni, že by mě toto jelo hlavou. Jediné, co jsem měla, že já nejsem ten meditátor, že jo? A až jsme třeba s Jirkou si povídali o tom, že ho třeba mrzí, že nemám takový zájem o to, co dělá, tak jsem se začala jako dívat na to, s čím jako mám problém, jestli je to fakt trošku, že něco mě nikdy chybí, a přišla jsem na to, jo. Ale byl to taková spíš emoce, spíš takový dojem, ta rodinná karma, že prostě my jsme normální, ale nikdy to nikdo neřekl, že jo, v rodině, jako my jsme ta normální rodina, my neděláme tyhle věci. To je tím chováním, tím, jak se prostě lidi vyjadřují nepřímo k situacím, ke všemu na světě, tak tím komunikují, kdo jsou. Ne přímo, já jsem tenhle, ale tím chováním komunikují, kdo jsou. A tímhletím já jsem si vlastně přebrala to přesvědčení svoje, tu rodinnou karmu, že já jsem ta normální, ta prostě reálná, jako a žádný blablabla, že jo, prostě ono, tak to je. A my tu karmu... My jsme se posunuli trochu do stínu, ještě chviličku. Vlastně my to přibíráme, i naši děti to přibírají od nás, tady to není moc stín, ještě nahoru, půjdem? Dobrý, já už. Jo, no, na mě to ještě svítí, víš? Jo? Mám bílou plešku. Že my to jakoby přibíráme i na úrovni energie, jo? Čili, jak říkala Lucy, že to nemusí být řečeno vůbec, my to nemusíme říkat, ty naši dítě, nebo naši rodiče. Počkej, já tady nemůžu být, takhle, musím se posunout. Já se to za tebe. Že za mě. No, tak to je jedno už. Máš bílou plešku. Mám bílou plešku. To nevadí. Že my to přebereme jakoby na úrovni energie, jo? Že my se snažíme třeba jako něco schovat před těma našima dětma, neříct to, ale my se nějak vevnitř pořád cítíme a to dítě jako na nás dívá, se na nás dívá a bere tu energii, kterou my schováváme, takže potřeba se otevřít a tu energii neschovávat, nepotlačovat to, podívat se na svý bubáky, na svý stíny. A ještě, aby to neznělo teda nějak to, že mě za zlu si obrovským způsobem pomohla k tomu, jako zas ty ezoterické věci, ty meditace a tady ty věci, mantry a tak dál, začít používat v tom jako reálném životě, protože ono, když člověk třeba medituje, vedenou meditaci nebo nějakou mantru a tak dále, tak se začne něco dít v tom vnějším světě. To bude pak téma určitě dalšího nějakého vysílání, jak to vlastně se projevuje v našem životě. Že to se nezačne dít tak, že to začne všechno padat jako nám do cesty automaticky a všechno je jenom lambáda, ale pak je potřeba právě se na to dívat, co to znamená jakoby v tom denním životě, jak se to projevuje na té pozemské úrovni, ty věci. Když pošlu svý přání do vesmíru, když udělám nějakou vnitřní práci ve vedené meditaci, tak jak se to pak projevuje na té pozemské úrovni. Často se to právě projevuje těma obyčejnýma věcma, jako není to jako, že přiletí anděl a Jiří, tady máš zprávu, co máš udělat, jako intuice, že jo, projevuje se to často jako obyčejnýma věcma. Že už třeba vám něco prostě nedovolí jít tam, kam jste šli, jakože třeba, já nevím, někdo se třeba zadlužuje, no už nedostaneš ten úvěr, nebo partner se s váma rozejde ten jeden, že jo, ježíš, já jsem vlastně chtěla úžasný vztah a on se se mnou rozešel, no možná ale s tímhletím partnerem to mít prostě nebudete, že jo, a je to o tom, no přijde jiný a lepší, můžeš to teďka postavit na jiných základech s někým jiným, kdo bude vhodnější pro tebe. Promiň, jsem někdo zaskočil. No já už jsem nechtěl nic, no. Takže dnešní vysílání bylo trochu delší. Ještě jsem chtěl říct, že dáme dneska na Facebook, pokud to tam teda jde udělat, dotazník, vlastně kdy by vám během toho dopoledne nebo poledne vyhovovalo víc třeba to živý vysílání, protože vím, že po té 11. hodině se třeba i připojí víc lidí, kolem třeba v oběda, tak tam dáme takovou anketu, kdyby to pro vás bylo lepší ten čas, a můžeme to tomu trošku upravit, ten čas. A zároveň vás chci pozvat teda na zítřejší živý vysílání, který bude možná trošku v jiný teda čas. Uvidíme, jestli na to jsme schopni teda užít teda zareagovat.
buď to budete v 10 nebo třeba později, kde budeme pokračovat o karmě, jak změnit karmu třeba pomocí právě cvičení, které jsou v meditacích. A ještě vás chci pozvat naposledy teda k tomu, že ještě jsou nějaká volná místa na to získat všechny naše online programy za zvýhodněné ceny. Odkaz máte v komentáři nebo i nahoře. Pokud chcete, napište dotaz, můžeme se tomu třeba ještě zítra dostat. Mm-hmm. Takže díky za pozornost, mějte se krásně, užijte si den a uvidíme se zítra, ať už ze záznamu nebo naživo. Aha, krásný den. Krásný den. Ahoj.